čekám progres, životní progres. Tohle je Dominikánská republika, ráj Karibiku. Mám ráda nějaký hraniční situace. Chci vyhrát. Je to tady vůbec první soutěž letošní sezóny Survivor Československo právě začíná. Soutěžící budou vystaveni zkouškám, které prověří jejich sílu, výdrž a schopnost se adaptovat. Vítejte na jednom z nejkrásnějších míst světa, v karibském ráji. Takovouto výzvu ještě nikdo z nich nezažil. Začíná první soutěž o odměnu, a to odměnu velmi důležitou. Survivor Česko a Slovensko. V úterý ve 20:20 na Nově.